Tak, naše první lidička. Počkej, toto ne, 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 toto ne. Tady, tady, Filipku. Filipku. Tady, bez tady, že ham. Ham. Ne, do ručník, do pusenky je to. Do pusenky. Ham. On si s tím chce hrát. Ham, do pusenky to je. Ham? Ham? Co to je? Ham? Je to jinčí, co? Ham? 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 Mrkvička. Mrkvička. Mrkvička, ham, ham, ham. No pak to zapije mlíčkem, jo, nebo... Pojď, ještě dáme, počkej, no tak si s tím trošku pohraj. Počkej, ale ještě dáme na lžičku, jo? Sám si dáš. Sám si dáš, jo, mrkvičku. Pojď dáme ještě tady, dívej. Tak se nabere. Ham?